Do základní umělecké školy Tachov se po dlouhých měsících úplného uzavření postupně vrací život. Už od poloviny dubna je tady možná prezenční výuka v režimu jeden žák na jednoho učitele, což se dotýká hlavně mladých hudebníků. Školou tak konečně opět rezonují zvuky klavíru, trubky, flétny nebo bicích. Rozhodně jsme rádi, škola ožila, ale rádi bychom, aby byla už v plném provozu a těšíme se, že se dočkáme nějakých lepších zpráv a budeme moct otevřít samozřejmě školu i pro další naše žáky, kteří ještě čekají. Jedná se o děti z kolektivních oborů. Pro výtvarníky, tanečníky i divadelníky jsou totiž od 12. dubna možné pouze individuální konzultace. Opět v režimu jeden žák na jednoho učitele. Všechny kolektivní obory nadále poskytují distanční výuku na dálku a ještě k tomu teda poskytujeme ty konzultace. Děti, které se v tachovské Zušce učí hrát na hudební nástroje, se prý vrátily v hojném počtu, což zdejší pedagogy velice potěšilo. Jsme z toho nadšeni, protože děti chodí nesmírně rádi, chodí opravdu pilně a zjistili jsme, že pilně pracovali i doma a že výsledky nejsou tak katastrofální, že víceméně slychám i od učitelů, že děti třeba pracovali daleko svědomitěji a pilněji doma, byť někdy, že hrali jsme na tu domácí přípravu při prezenční výuce ve standardním čase, tak tentokrát je vidět, že ti, kteří opravdu mají zájem, vydrželi a že se posunuli i v této formě výuky vlastně dopředu. Jak už bylo řečeno, kolektivní obory uměleckých škol na zásadní uvolnění činnosti stále čekají. Bez společných zkoušek jsou tak dlouhé měsíce například i všechna oddělení Tachovského dětského sboru nebo dechový orchestr mladých. Je to úplně stejná situace, v podstatě jsou to kolektivní výuky, kolektivní procesy výuky, to znamená, jsou to pouze jenom konzultace, na které ať už hráči nebo děti docházejí si pro notový materiál nebo skonzultovat třeba zadanou práci, kterou mají zadanou na dálku. Základní umělecké školy napříč republikou se v důsledku dlouhodobého uzavření potýkají s úbytky žáků. Tachovská Zuška přišla v polovině letošního školního roku o 90 dětí. Velmi nás to mrzí, na druhé straně chápeme připomínky rodičů, zejména k tomu, že v podstatě si tu výuku představují prezenčně, že jim ta distanční výuka nevyhovuje. Jsou to připomínky v podstatě typu, že jsme veřejná služba za úplatu, že se vlastně platí úplata v naší škole a my tyto podmínky nemůžeme změnit, tudíž prostě je mnoho rodin, které nám třeba oznámilo, že rádi přijdou zpátky, ale že děti se těší na tu prezenční výuku, protože ty distanční výuky jsou přehlceny z těch základních nebo středních škol. Jana Válová doufá, že nový školní rok už bude normální a kromě výuky se postupně rozběhnou i další akce, na které jsou zdejší žáci i učitelé zvyklí. Naše práce není jenom ta výuka, ale my jsme zvyklí prostě se prezentovat na veřejnosti, vystupovat, chodit do soutěží s dětmi a to tady v podstatě chybí. Takový ten veřejný kulturní život a všemu se stýská po nějakém kulturním zážitku, ať už je to koncert, vystoupení, kdekoliv, a nebo nějaká přehlídka či soutěž.
Těsně před naší uzávěrkou byla zveřejněna informace, že v 7 krajích, včetně Plzeňského, bude už od 4. května umožněno v základních uměleckých školách vzdělávání pro 3 osoby. Vzhledem k tomu, že rozhodnutí přišlo doslova ze dne na den, konkrétní úpravy výuky, pokud tedy budou nějaké možné, zveřejní Zuštachov co nejdřív.